Ahoj, já jsem Maki a dneska tady máme Simiky opět s Vendou, teda na nějakou část. A máme tady to, že jsme už s Makandou v práci a máme tady nečekaný návštěvníky. Venda to ještě neviděla, ale znamená to to, že nás navštívili mimozemšťany a budou tam s náma a můžeme se s něma povídat. Tak povídej, Maki, co tady pro mě máš? Máme tady nečekaný návštěvníky a prvního vidím tady u nás vzadu. Prosím, tohle je naše mimozemšťanka. Jo, pomocní vynálezkyně, takže oni tam tady jakoby v podstatě pomáhají. Ty se těma můžeš povídat a ty tak. Ty můžeš i zmrazit. Jo, to si už mohl už předtím. Už to ani nevím. To je tím naším takovou tou pistolkou. Zmrazovačem? No, překvapivě. Ale už jsem jí vylepšila, celkem dost jsem jí jako vylepšila. Jinak takhle teda mimozemštěnů tam je strašně moc, jako druhů, jako barevných, jo, je tam strašně moc. Ježiš, co to je za hlas? Slyšel jsi ten hlas, přesně takhle mluvím mimozemštěni, jo. No a co jako my máme teďko za úkol, když tady teda jsou? Já jsem právě myslel, že spíš my můžeme do toho mimozemského světa. No, do toho taky můžem, ale já ještě nevím, jestli do něj můžem, jo. Ježišmarja. Ale to je to, já jsem totiž, když si tady se mnou nebyl ten jeden díl, tak já jsem konečně vymyslela tu satelitní anténu, která vlastně nám udává to, že můžeme kontaktovat nebo pátrat po místních mimozemštěnech. Kontaktovat mimozemštěny, to je, že udělá jenom paprsek jakoby do nebe, jo. Když dáme pátrat, tak teďka si upřímně nejsem jistá, ale myslím si, že by se nám měly vlastně tyhle ty simíci, jo, takovýhle paprsek, jo, prostě. To je docela dost taky jako creepy, no. Jo, a oni takhle svítějí, vidíš ty hlavy? Ježišmarja. Je jich tu jako fakt dost teďka. Mluví se jako tohle, jako, že je skrytá, skrytá mimozemšťan za ní, jo? Aha. Ježiš. Ty máš buď mimozemskou jakoby vizualitu, no, anebo lidskou. Aha. Takže vlastně vždycky, když máš simíky takovýhle, tak si můžeš upravovat vlastně dvě části, jo. To máš jako když máme mořskou panu, tam máme taky dvě části. No jasně. Mořská pana s mocasem, pak člověk. Tak pojď, Maki, zkusit tady tohleto, ten teda kontaktovat. Já to ještě budu muset vylepšit, ale já si nejsem až u 10. úrovně, takže až budu mít 10. úroveň vlastně tyhletý celý práce, což já mám myslím, že 7. No. 8. dokonce. Tak si tě sem vezmu a půjdem se podívat do toho. Nebo to můžem urychlit. Já se trošku ještě o to postarám, ještě uhraju pár dnů a můžu mít 10. úroveň. No. Už jsme teda doma. A Venda viděl, když jsem přestavovala náš celý baráček. Jemu se to celkem líbilo, vám taky. Ale jo, já jsem to ještě poupravila, protože jsem vydělávala peníze a řekla bych, že tohle je naše finální varianta. Varianta. Zatím se mi to asi jako nejvíc líbí, kde jsem vlastně tady změnila teda podlahy i kuchyňskou linku jsem nakonec celou změnila a už bych řekla, že to je jakoby vybavený jako vybavený, jo, i jako kytky už tu není takový prázdný, máš tady dokonce i takový koutek jako no, s televizí. Nahoru musí se mi nechat, že se mi strašně líbí tahle sedačka. Mně se líbí ta televize jako obří, já už tehdy, když to Makina tady stavila, tak já první. Jak ustal televize? No, takže tak. Takže jako já si myslím, že dobrý. I s tím plotem, i s tím předkem je to dobrý. Jo, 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 to je fajn. Už jsem začala i cvičit. Není to takový progres, ale už začínáme něco dělat. To mě nejvíc zarazilo, když Makina potom jednou to zapla a já jsem najednou jsem šel a říkal, co se to s tebou stalo? Že úplně taková matrona znívila, úplně co se děje. A myslím, že to jsme zrovna měli nějaký díl. Jo, jo, jo. A co ještě jako je pro tebe novinka, tak už kytky nám rozkvetly. Kytky rozkvetly nám. Kytky, už jsme se dostali jakoby do té fáze, že už jdeme do té laboratoře, ale bohužel ještě potřebuju věci do té laboratoře. Akorát dám vyzvednout a zaplatit účty. A já potřebuji jakoby součástku, abych si mohla vylepšit. A už můžu vylepšit tenhle ten náš oblek, protože já potřebovala ještě jakoby filtr na spory, což je jako jo, helma. To mi připomínalo Last of Us, když tady máš ty filtr na spory. Ne. No já to rovnou... Teď máš spojený. Jo, jo, přesně. A rovnou, když jsi tady, se půjdeme podívat tam. Dobře, no, tak jsme teda zpátky teda v té laborce. Já si teda poslední, co si pamatuju, tak bylo tehdy, že jsem tady sbíral nějaký ty kusy z toho, nebo ty důkazy, že jo? A Makina to prej už otevřela v minulém díle. Takže teď jsem celkem zvědavý, co tam bylo teda bude. No, my jsme se dostali vlastně sem až do téhle laboratoře, kde jsem vlastně dělala jakoby protilátku nebo něco takového na ty spory, abych mohla jít vlastně sem do téhle místnosti a dál. Jo, jakože do dalšího patra. Ano, přesně tak. Já jsem sem dřív nemohla, protože se nám strašně motala hlava. Jasně. A bylo to takový ten případ, že jsme začali jako blbnout, jo. Jo.
pojďme to zase znovu otevřít, schválně půjdeme teda dál, jsem celkem zvědavý, co tam teda jako nově bude, že má ty kliky háky tam. Nevím, nevím, uvidíme, já si to taky nepamatuju, kámo, to ještě níž musíme. Aha. O, jsme tady. Co to je? Tady jsou další ty kytky, ne? To jsou ty kytky, ale oni jsou jiný, čum, jedna je třeba fialová, druhá modrá. Tady na to s tou rukou. Jo. A dokonce tady ještě takovýhle, jo, něče. No, proč na polovina? Já nevím, jak to mám vědět. Protože třeba mě vždycky strašně mrzlo, že bocaj to nemůžeš vzít. A to je taková škoda. To jsem si myslel, že právě zrovna uděláme. Ne. Že by kytky byly pak všude. Kytky by byly všude, bohužel ne. A teď co je tady to? A tady máme, nevím co. Ještě pak mi připadá jako Last of Us tohoto. Jo, ta houba, jestli jak tam je, že jo, teďka. Koukáme na seriál, že jo, jo, lidi, napište ještě do komentářů, jestli jaký koukáte. Ježišmarja, co to je? Máš obří tu kytku. Neříkám, že si s tím můžeš povídat. Jako, jo, bojovat. I komunikovat. Aha, okej. Okay. No, a tady se nám to splnilo a tady máme další naočko, 3 símíky, naberborovat 3 símíky, aby vám pomohli zastavit zdroj infekce. A zdolat zdroj infekce. Už to hočkej, kdy jsem to dělal? Já jsem si šla komunikovat s ní, s tou kytkou. Jako já myslím, že my sami asi teďko tady s tím nic neuděláme. Ne, já jsem dala jenom komunikovat, že jako vidíš, tady budeme moc bojovat, jeden až tři spojence, takže budeme muset někoho naverbovat, je tam celkem dost kandidátů, mám celkem dost kamarádů, no kamarádů, jak se to vezme, jo? Ale máme tady různý další dveře. Ale tam nemůžem. Do kterých teďka zatím nemůžu. Když máte děsivý to, tak ty ručičky tam. To je fakt divný. A teďka jako taková uklidněná najednou. Už jo. A když je uklidněná. Když ona mě vůbec jako nemá ráda. Jako jo. Pramatka, kytka. Pramatka to je. Pustí. A teďka tím, jako když byla uklidněná, tak nás pustí jako dál, jo? Ne, nepustí. To až ji asi zdoláme, tak tam teprve budeme moc. To by se to někdy podařilo. Já myslím, že jo, ale nejsem si upřímně jistá. Už je to pár let, takže nevím. No víte, že tím pádem asi nemůžeme teď udělat vůbec nic. Jo, zase nás to jakoby někam pustilo, ale zase musíme něco udělat, aby jsme se dostali dál. Jo, a vlastně jak se to bude zabíjet? Nemám páru. Já jsem myslel, že tam fakt přijdou vojáci a už to pojede. Já, no. Kopím asi těžko. Jo, to je pravda, no. Tak nemám to. Dobře, ne. Takže já se pokusím do příště, až zase sem půjdem, tak nebojte lidi, zase tady Venda bude, protože určitě to chce vidět, co se tam stane. Ale my plánujeme tady s Vendou něco jiného. Když tady jako i je Venda, tak už chceme posunout náš vztah v simíkách trošku dál. Jo, chtělo by to už možná, protože já nevím, kolikátý už máme teďko díl, ale vím, že to bylo hned v druhém díle. Počkej, to už tady se co objevilo. Tě se radíš, jo, co máš udělat. Jo. Najděte lék na infekci a sestavte tým, který pramatku rostliny zničí. Jasně. A chtěl bych, abych já Makinu požádal, aby ona byla v tomhle. Ne, sranda. No, vlastně nejlepší oblek, ne? Kde to budeš chtít dělat? Dám ti návrh. Můžeme doma, můžeme na dovolený, můžeme někde v parku, anebo třeba i na pláži, nebo dokonce je tam i město přímo na svatby. No počkej. Teďko bude se nevím žádost o ruku, ne úplná svatba. Ne. Tak já nevím. Klidně můžeme na pláži, to jaký nejlepší, že jo? Že jo, na pláži. Dobře, tak jdem cestovat na pláž, nebojte, převlíkneme je. Doufám. A možná si i zaplavou v tom moři. Tady úplně převlíkáme, Makina tam chtěla dát nějaký šaty, říkám plavky, ne. Slíknout do naha ještě, ještě vážně. Makina vážně chtěla mě slíknout do naha. Počkej, proč já jsem nesvůj zase? No, nemáš jídlo. Ježišmarja. A pak, že já se o ně starám. Ty mám víc, co teďka byly někde jinde. Jo. Tak samozřejmě na takovou tu romantiku. Koupat se bez plavek. Společně. Si jdeme zaplavat, jo? Ať, dobře. To má takovou tu romantický za... krásného měsíčku. Oni ale plavou v sobě. Jak mi to vysvětlíš, toto? Co to bylo? A co to by se měla doma nad sebou? Tohle? No. No, že jste společníci, jako, že jste se měli společně. Když přivolat skupinu. Je takhle. Jako to. Já jsem myslel, že to má něco podobného, jako máš ten krystal nad sebou, víš? Jo, teď si povídaj, jasně. Víš, co je nejhorší? Že za nima jsou nějaký lidi. Oni můžou okukovat. To bych fakt nechtěl. A že by už jsme se k tomu pomalu asi kýlili. Brr, takhle pusu jsem ještě nikdy nedělala v simíkách.
Jako ve vodě. Já si myslím, že kdyby to bylo brátky, tak bychom se utopili. Já si myslím, jako, že teď už by mohla přijít za chvíli ta žádost o ruku. Abyste pochopili, proč Makanda je vystrašená, jo? Protože ona se bojí tmy. Jo. Je to divný, ale bojí se tmy. Přijde mi to mega divný, jakože v podstatě ona prostě bojí tí tmy, no. Tak to zkusíme? A teda ne, že ne, mohla by si trošku jako oblíknout. Ne, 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 ne. Tohle je originální. Vážně chceš požádat o ruku, když jsou nahý? No jasný. To... Dobrý, to je fakt divný, ty krás, že požádáš o ruku. Jdeme fotit rovnou. Chci fotky. Chci to mít takhle. S dokumentem. Ano, i se srdíčkem. A? Že by? No určitě, určitě ano. Sice Vendelin se mě chce stále zbavit, chce se se mnou rozejít. Já nevím jo. Proč, ale... No, tak ne, no, dobrý, už mu to zmizelo. Ale no tak jsme zasnoubený, je to teda trošku jako divný, že jsme teda se zasnoubili nahý, venku, a všichni koukni se radši doleva, jestli nás kouká, no ježiš, takových lidí tam. Já se fakt divím, jakože jsi to takhle jako dovolila. Nevadí. Nevadí, jasně. Kdybys to nedělala v realitě. Ne, rozhodně ne. Tak tam stojí, WTF. A vůbec si to nevadí, víš? No, vidíš, jak tady čuměj? Vidíš? Si říkám, to je jako čanda. Hlavně počkej, ono i přes ty kostičky tam je vidět, tak teďka, vidíš ten špek tady? Je. No, už moc špek není. Moc ne, ale furt tam je, furt tam je. Já už jsem teda doma, jsem tady už i sama, protože myslím si, že ty důležité věci, které jsme potřebovali dělat s Vendou, tak jsme asi udělali. A teď už bude takový ten asi klasický den, kdy se budeme starat o simíky. Četla jsem, myslím, že naposledy i komentáře a pár lidí tam napsalo, jestli si budeme pořizovat teda i Miu se Zoe. Asi rovnou, jakože ne tyhle ty pejsky, protože bych je musela vytvářet. Ale radši bych udělala, uděláme, budeme dobrá duše, jo. A pořídíme si někoho z nějakého útulku, nějakého pejska malýho, ale to bych možná řešila až v dalším díle, protože budeme muset ještě vymyslet, jak to tady všude uděláme, jak to tady všechno uděláme. Navíc Venda už se celkem vede v práci líp, už vydělává mnohem víc než tehdy předtím a jsme teda zatím na úrovni 3, ale myslím si, že se tam má líp, nebo takhle, jde mu to líp a za prvý, za druhý vydělává mnohem víc. To bylo katastrofální, když předtím vůbec nevydělával skoro nic. Co si myslíte vy o tomhletom baráčku? Já si myslím, že takhle je krásně decentní, že tam je jakoby všechno a je, líbí se mi to, jak je to jako ve stejné rovině a je to takový jakože nepřeplácaný, ani ne prázdný. Myslím si, že takový akorát. Líbí se mi i tady, jak jsem doplnila vlastně tady tu stěnu, jakoby knihovnu a dokonce i jako nějakou, dá se říct, přecíň. Ono je blbý, že já jsem tady chtěla dávat i vysoký jakoby ty skříně, že oni nejsou vidět. Já nevím proč, ale oni nejsou vidět. To je to samé, když už jsem někdy něco stavila. Je zbytečný dávat druhý skřínky nahoru, jako je většinou, že máte i nahoře jakoby skřínky v kuchyni. Tady je to zbytečný, že nejsou vidět. Kdyby byly vidět, tak je tam hned frknu, protože by to vypadalo i líp, ale tady to je prostě zbytečný. Dá se říct, co bych asi ještě plánovala do budoucna, tak až vyřešíme tady tuhle tu Strangeville záhadu, tak asi bych se chtěla někam přestěhovat. Samozřejmě nevím ještě kam a kde, protože to ještě nějakou dobu potrvá, ale byla bych asi ráda, kdybychom se teda někam přestěhovali. Teďka asi stále, co je nejvíc důležitý, tak je vlastně to, aby jsme měli Makandu úplně na nejvyšší úrovni, což je vlastně 10. úroveň. Ono to jako, je to celkem jako jednoduchý, jo, sice jo, dlouho to trvá, protože co si budeme, ono to nejde až tak rychle, jak bych si jako vypřála, ale furt to je rychlejší než cokoliv jinýho, protože tady, když splníte ty úkoly, tak je to furt jednodušší. No víc, co super, mimo se Pšťanka nám tady stále zůstala, očividně tady sama bude teda pracovat, což je jako taky dobrý. Já asi, jak máme za úkol si najít nějaký ty lidi na to, aby jsme jako šli bojovat proti té rostlině, tak to asi rovnou vezmu ze svých friendlistů, protože nechce se mi hledat někdo další. Jo, jsem líná, chápeme se. A budu se snažit, jako já s tím mám dobrý vztahy, jo, takže to by, si myslím, že to nebude až takový problém je přesvědčit, já si myslím, že by to asi mohlo být hodně lehký, takže myslím si, že to mám vyřešený, takže nebudu muset asi hledat někoho dalšího, takhle jsem to chtěla říct. Vendelina povýšili, skvělý chudák, chce se mu spát, je a má hlad, je, smůla, dej spát. A máme $71, kámo, ty jsi fakt dobrý. A
stranou, to jasný, budeme muset cvičit, což je fajn, Venu to celkem baví teďka poslední dobou, navíc to potřebuje, to je podotknout důležitý, Makanda bude vařit, protože to potřebujeme taky. Když se tak vezme, Venu, by se strašně líbila ta rostlina, takže si říkám, že by možná bylo fajn někde získat kraví rostlinu, protože ta si myslím, že se mu bude líbit taky, sice jako nějak moc zvláštní není, pokud víte, o jakou rostlinu jde, ale myslím si, že by se mu to mohlo líbit, takže možná se pokusím jí získat. Tak ještě před koncem, nebo na závěr, se vás zeptám teda. Když jsem se bavila o tom, nebo když jsem říkala, že bychom chtěli asi jako pravděpodobně něco adoptovat tady, tak první, co mě bude zajímat, jestli to bude holka nebo kluk, to asi mi je jedno, ale jestli to bude kočka nebo pejsek. My sice máme dva pejsky tady doma pode mnou, očividně tam slyšíte, jak chrápu, teda respektive jednoho, ale myslím si, že nejsem si upřímně jistá, jestli jsme měli ještě v Simíkách kočku, protože to si fakt nejsem jistá, jestli jsem měla kočku, protože jinak si ji dávám, ale takhle, když jsem točila, tak nevím, jestli jsem ji měla. Takže to mě asi bude zajímat takhle určitě, protože pak si koukneme na ten zbytek, to je asi jako všechno, že jo. Jako důležitý je, jestli to bude kočka nebo pejsek, o pejska se musíte víc starat tady, asi jako, že jo, cvičit a tak, tu kočku až tak ne, ale zase je to takový, nevím, ono to má asi pro a proti, vlastně jedno to je, no, jedno to mňouká, druhý to štěká asi tak. Takže jestli to bude kočka nebo pejsek. Vena nám teda hezky cvičí, jako už tam začíná něco vypadat, jo. Už nemá takový břicho, u Makandy to je bohužel horší, což budeme muset prostě ještě nějak zlepšit. Nevím, řekla bych, že takhle, než se někam dostaneme, tak je to furt jedno a to samý, taky to kolo, že jo. Ráno jdete do práce, tam to teda uděláte, no vlastně jako život, jo. Akorát je dobrý, že tady to je rychlý, že to můžete urychlit. Ale v podstatě, jakoby vy se furt snažíte, jakoby dělat něco dál. Jinak tohle týpka si nepamatuju, že bychom tady měli. Kutil začátečník Josef Kučera. To jméno mi sice něco říká, ale vůbec si nevybavím, jestli jsme tady toho týpka měli. Vůbec nevadí, já se s ním aspoň seznámím. Jo, myslím si, že asi dobrý. Já nevím, nejsem si jistá, jestli mám nějakou DNA, ale možný to je. Počkat, vzorek. Očividně ještě mám nějaký zásoby. Na všechny nějaký séra potřebuji jablko, jablko nemám, sice mi tam roste jablko, ale nemám ho kvůli tomu, že je teprve jaro, ještě mi to nevyrostlo. No můj bože, to vás prostě tak úplně totálně, jak to říct, zasekne na tom prostě, že nemůžete prostě pokračovat dál, takže musím dělat jiný věci, ale to jako nevadím. Já jsem porozhodný stopající hvězda. Vyhadovit, ale já nechci, já už jako sice mám věci všechny hotový, což jako ještě kousek mi chybí, ale ono to asi jako nemá už význam, protože jsme vlastně udělali všechno, co máme a za 2 hodinky půjdeme domů. Takže já teoreticky bych chtěla jako pracovat na týhletý, jo, ona na ní dělat, to bude tím. Protože jako taky by bylo dobrý možná mít tady udělanou, no proč jdeš pryč, tu raketu, sice tady nevím, jestli ji někam někdy používat, ale asi pravděpodobně ano, jako časem. Takže já ji zkusím dodělat, to ještě můj takový závřeh a za chvíli stejně jdeme domů, což pravděpodobně bychom mohli třeba být povýšený, teda mně by se to jako líbilo. Jo, jsme povýšený, tím pádem jsme 9. úroveň a já hezky, až nebudu točit, tak tu 10. úroveň získám, aby jsme se tam teda mohli jít podívat, nebo respektive mohli vylepšit červí díru a mohli se jít podívat do mimozemského světa. O, oh, máme krásně. O, oh, ježišmarja, tenhle ten oblek je tak úžasný, tenhle černý, ale ještě musíš teda zhubnout, jo, protože tohle je hrozný. Furt jsme tlustý. Ale vyděláváme 215 simulonů, což je už hodně masná výplata. Vendo, měl by ses taky hezky počinit a velmi naštvaný, chceš si s někým popovídat, to je blbý, co? Možná to bude kratší díl, ono jako v těch Simíkách nemůžu dělat moc jako dlouhý díly, jo, ale jakože myslím si, že to, co jsme chtěli splnit, tak jsme splnili a budeme pokračovat v dalším dílu, takže doufám, že se vám to líbilo a uvidíme, co nás čeká příště. Vím, co nás čeká příště, adoptovat kočku či psa. Takže tak, mějte se krásně a čus.